Chtěl bych vyzkoušet jednu věc. Asi je to blbost. Určitě je to blbost. Snad tady neobjevím nějakou mrtvolu. Ty vole, to nedám. Čau, tady Emil. Neděle, novej den. Jdeme na to. Jde na Petřín vylíst přímou čárou. Uvidíme. Jdu na to. To je moje cesta. Když se vám nechce běžet, tak si musíte vymýšlet takovýhle blbost. První překážka, vosnatej dráv, ale je tu díra, takže to není zas taková překážka, jdem dál. Zatím nuda. Ale pokračujeme. Dobrý, jeden skok a jdem dál. No, čistý z toho asi nevídu. A don't give up. Bohužel cesty nás dneska nezajímají, ale křoví jo. Nebyl úplně dobrý nápad, ale na špatný nápad já jsem expert. Prudká čas. Tady trošku oddych, lehčí úsek, mírnější stoupání. Dáme zase na ten křoví. Super. Dobrý. Cesty jsou nuda. Tak hurá do skal. Zatím nejtěžší část, ale jdem dál. Ale si to vůbec dám. Ach jo. Let's go. Zatím nejsou tak špinavý, dobrý. Stoupáme. Už poleně za chvilku bych tam mohl být. Ale poleně poslední veškový tábor. Jdeme dál. Easy peasy. Okay.
Tak já už jsem asi nahoře. Tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Yeah. Ale akce úspěšně dokončená, to jsem rád. Yeah. Tady je taky takový zajímavý úsek cestou dolů, já vám to ukážu. Dobrý, nezabil jsem se zatím. Dá. Hezký místa jsou na tom Betříně. A je to přitom v centru Prahy. Tak teď to stej se rom a neumřít. Jen hurá dolů a domů. Yeah. Tady to dobrodružství začalo, tady taky končí. Dobrá akce. Trvalo to asi hodinu a půl, ale jenom 4 kilometry. Ale i to se počítá. Každý den je. Teď už budu asi jenom doma. Já jsem si strašně dlouho nic nevařil, tak dneska jen tak lehce. Dobrou chuť. Velmi klidná neděle, odpoledne už jsem toho moc neudělal, ale od toho jsou neděle. Trošku cítím, že na mě něco leze, tak to nebudu hrotit a radši si dám klídek. To je pro dnešek vše, díky za pozornost a zítra zase čau. Pacla bej, tak už jsem trochu hnul i s těma mrakama, jo.